Ahoj, já jsem Vláďa z Mindoku a dneska se podíváme, co najdete uvnitř krabice hry Azul Zahrady pro královnu. Hra Azul Zahrady pro královnu je již čtvrtým dílem z této série a opět přináší nové mechaniky, nový vzhled a spoustu zábavy. Opět se jedná hru pro 2 až 4 hráče od 10 let na přibližně 45 až 60 minut. Zároveň platí, že se jedná o poměrně náročnější titul z této série. Pojďme se na něj podívat, co najdete uvnitř této krabice. Do Azulu Zahrady pro královnu budete vytvářet své vlastní zahrady. Tady už vidíme karton a ten bude právě sloužit pro to, abyste si mohli tu zahradu vytvořit. Na tyto dílky totiž budete pokládat klasické Azul žetony do určitých skupin. Zajímavostí tohoto dílu je, že některé žetony jsou tady předtištěné a fungují stejně jako klasické plastové žetony. Destiček je tu opravdu mnoho a zároveň zde máme i tady destičku s fontánami, které budou uprostřed hráčských desek. Nechybí zde pravidla hry. Tady jsou klasická, jak jsme již zvyklí ze série Azul, a nejsou o nic delší než z předchozích dílů. Pokud jste navíc seznámeni se předchozími díly, tak tady se vám stačí naučit některé rozdíly a hru určitě velmi snadno zvládnete. Zároveň ale přináší spoustu nových věcí, takže určitě to pro vás bude zajímavé. Nechybí ani samolepka na slepení věže a nyní tady máme bodovací desku zároveň s počítadly. A tu si budeme muset složit, protože uprostřed tady této desky bude tady ukazatel, který vám bude ukazovat, v jaké fázi kola jste. Zároveň je zde připomínka bodování a kolik dílků v základním rozložení dáváte. Deska je oboustranná, vy můžete hrát dvě varianty hry. Nyní zde již máme hráčské desky, zahrady, na které budou hráči dávat jednotlivé dílky. Jak jsem již ukázal, tady doprostřed si každý z hráčů položí tady tuhle fontánu a okolo ní budete dávat tady tyto dílky a postupně to budete také zakrývat. Nechybí ani připomínka jednotlivých bodových hodnot pro jednotlivé dílky a to, že si můžete brát tady tyto destičky navíc a také, co se stane, když uzavřete některý z objektů. Je to prvek, který je velmi podobný letohrádku. Každý z hráčů tady dostane jednu tuhle desku, tedy opět Azul Zahrady pro královnu jsou až pro 4 hráče. Zároveň ale každý z hráčů získá tuhle desku skladiště. Na ní budete skladovat tady tyto dílky a až poté je budete dávat do své zahrady. Opět jsou zde 4. Nechybí ani klasický Azul sáček, tentokrát takové krásné oranžovo-žluté. Tak, zde již máme středový díl, který právě po složení bude tady uprostřed a bude vám ukazovat, co se v kterém kole boduje. Tady vám ukáže, že v prvním kole se boduje tmavě zelená, modrá a stromy a po natočení vám to také ukáže pro další kolo. K složení tohoto kola slouží takové dva malé caplíky a poněvadž je to oboustranné, tak se dají našroubovat, aby se to dalo vždycky vyměnit. Nechybí žeton prvního hráče. Ukazatele bodů pro všechny hráče. A samozřejmě to, na co všichni čekáme, jednotlivé Azul dílky. Ty jsou tady schované v této velké věži, kam budete dávat použité dílky. Novinkou Azul Zahrady pro královnu jsou žolíkové dílky. Ty vypadají takto pěkně. A tyto dílky dokáží nahradit jakoukoliv barvu a jakýkoliv tvar. Uvnitř samotné hry najdete spoustu těchto barevných dílků. A jak vidíte, jsou tady stromy, ptáci, motýl, nějaké kytky a zvonky. Jak jsme již ze série Azul zvyklí, jedná se o takové pěkné bonbonky v různých barvách.
Specialitou tohoto dílu je, že každý dílek má nejen vlastní barvu, ale i počet. Stromy jsou tedy za jedna, protože tady máme jeden strom, zatímco ptáce jsou za dva. To poznáte podle toho, že mají dvě křídla. Rozhodně se ale nemusíte bát, že byste si museli pamatovat každý ten jednotlivý dílek, jaký má počet. Když se totiž podíváte na hráčské desky, tak jak jsem již říkal, jsou zde všechny dílky ukázané a zároveň tam napsáno, jaký počet znázorňují. A to je všechno, co najdete uvnitř krabice hry Azul Zahrady pro královnu. Tady ještě vidíte povedený insert, do kterého se vezou veškeré tady dílky, všechno je pěkně uschované. Semka přijde ještě věž na dílky a nahoru potom můžete naskládat hráčské desky, návod, až se vám takhle krásně vejde. Samotné dílky potom se nevezou tady takhle do pytlíku, ale není žádný problém, je tady nasypat do věže a všechno se vám tady takhle krásně schová. A to je již vše, co najdete uvnitř této krásné krabice Azul Zahrady pro královnu. Já věřím, že se vám tato hra bude opravdu líbit. To je za mě pro tentokrát vše a já se budu těšit opět na viděnou u některého z našich dalších videí. Mějte se krásně a hrajte hry. Ahoj.